Nikolas Monserrat, Kruté moře, část 14. Prostor, kde ležela ponorka, místo, kde musí svrhnout nálože, se jen hemžil živými trosečníky. Kapitán se při tom pohledu zostal nadechl. Právě v těch místech, soustředěno na vodě, na malou plochu, plavalo asi 40 lidí. Nezastavilý útok, určitě je všechny zabije. Dobře znal, jako ostatně všichni na palubě, účin výbuchu hlubiných náloží pod vodou. Tu třeskutou ránu, která vymrští moře gejzírem proti obloze, se žní rozervaných chaluch a mrtvých ryb, které, až výbuch dozní, posejí hladinu jako útržky epilogu. Teď jsou tu ale lidé, námořníci, kteří k ním plavou s důvěrou a nadějí. Jenomže je tu také německá ponorka. Jedna z roje, která je ohrožovala a pouštěl jim žilou nekonečné dny. Skáznostná hrozba, která už proto, čím by mohla v budoucnu ohrozit jiné lodě a jiné konvoje, má přednost. Slyšel echo v připojeném tlampači a utvrdil se, že Lokard usuzoval správně. Jak vteřiny kvapily a vzdálenost se zkracovala, Erikson bojoval s pochybami a touhou smilovat se. Je psáno útok za každou cenu. A tohle byla ona stránka. A námořníci hladině nerozhodují. jde-li o zúčtování s jedním ze zabíječů. Ještě pár okamžiků se snažil získat podporu a důvěru pro to, co musel učinit. Jak to vypadá teď, palubní? Pane kapitáne, stále stejné. Bytelný ozvuk přesně vymezené intenzity. Musí to být německá ponorka. Pohybuje se velmi pomalu. V tom místě jsou ale ve vodě námořníci. Žádná odpověď. Kompes Rose zkracovala vzdálenost. Pluny nyní 600 jardů od plavců a ponorky. Od fatální souhry náhod, která musela být ignorována. Jak to vypadá teď, opakoval Erikson. Stále stejně. Zdá se, že se zastavila. Nejsilnější kontakt vůbec. Ve vodě jsou naši chlapci, ale ta ponorka je právě pod nimi. Tak dobře, pomyslel si Elektron, s novým dosud nepoznaným a nehledaným pohledem na brutalitu, která mu měla pomoci. Tak dobře, našijem to do ponorky. Bez dalšího váhání vydal rozkaz. Útočíme! Pozor! s tímto obludným rozhodnutím spustil útok. Mysl ohlušenou soustředěn pouze na jednu kořist předstíraje, že žádná jiná neexistuje. Řada námořníků ve vodě začala divoce mávat, když poznala, co se chystá. Někteří z nich křičeli, někteří horečně plavali pryč z lodní dráhy. Divoce byly rukama o vodu, doufajíce, že dosáhnou bezpečí. Jiní, kteří hned nepochopili, nebo už byli příliš vyčerpáni, si nejspíš stále mysleli, že jim kompes Rose spěchá na pomoc a nepřestávali mávat a usmívat se téměř do posledního okamžiku. Ruce zjevila jako trestající anděl. Zakousla se rovnou do česna plavců. Úžas a děs! Přelétli z jejich tváří na palubu kompes Rose, kde mnoho členů posádky, zvlášť u hlubiných náloží, odmítalo uvěřit, k čemu jsou vyzváni. Jenom dva muže si hrůza nepodmanila. Eriksona, který svou mysl uzavřel a obrnil proti všem, krom pomyšlení na německou ponorku, již musí zničit, a ho, jehož úkolem bylo vrhat nálože. Patří vám to a hotovo, pomyslel si Ferabi, když kompes Rouse rozrazila plavce, několik jich zachytil šroub a odpalovací zvonec klimbal, nálože se kutálely přeze záť a jeho rakety vylétaly z metačů. Patří vám to. Málem jste nás včera v noci zabili, když jsme museli zastavit u toho ohně. A teď je řada na vás. Nastala smrtelná odmlka. A několik vteřin námořnici na palubě a námořníci ponechaní ve stopě lodi hleděli na sebe lítostivě a zbázní, v jakési základní nedůvěře až najednou. S bucharovitým nárazem hlubiné nálože vybuchly. Podrobnosti milosrdně skryla, skryla pěna a hromovití výbuchu. Námořníci museli všichni zemřít v jednom kratičkém okamžiku. Vyražení ze života nesnáhlým nesmírným tlakem kterým se moře opřelo do jejich těl. Ale zlomek hrůzné události se přece jen vril nesmazatelně do paměti. Když zrůzněná voda vyrazila vzhůru jako jediný pevný mrak, objevila se náhle na vrcholu fontány postava muže vyvržená loutka s kmitajícími pažemi a nohama, která by jako ve smrti divoce vyčítala, naříkala, běsnila. Dlouho, až příliš dlouho zůstala trčet ve vzduchu, než se spadla do vřabařícího oceánu a všechny přitom proklela. Když dopluli zpátky do prostoru výbuchu, a zdyk mlčel. Ale ocitli se v akváriu s otrávenou vodou, která zničila všechno živé. Námořníci plavali vysoko na hladině jako mrtvé rybky v krvavém povlaku. Většina těl se rozpadla nebo nabila tlakem jiného tvaru než li lidského ale snad půl tuctu těch, kteří nejspíš plavali po okraji výbuchu, potkal čistší konec. Roztrhlo je to od brady až po rozkrok tak pěkně, jako když se rozřezává hering. Několik radsků se již přičinlivě zaměstnávalo v místě výjevu. Křičilo vzrušením a radostí. Jinak se nic nepohnulo. Když se začali vzdalovat, nikdo na Eriksona nepohlédl. Kdyby tak učinili, zarazil by je asi jeho výraz a neobyčejná bledost. Teď, mučen myšlenkami a zděšen tím, co učinil, dospěl k závěru, že možná vůbec nešlo o žádnou ponorku. Kontakt asi vyvolala torpédovaná loď smekající se zvolna ke dnu nebo voda zvířená jejím potopením. Ať tak, či onak. Jatka, která zavinil, představovala něco navíc velký přínos speciálně britské provinience k úspěchu cesty. V době, kdy projeli Gibraltarskou úžinou a pocítili spálený pach Afriky varoucí od Seuty a nastavili kurz do přístavu Gibraltar, ztratili už všichni rovnováhu. Kalvárie trvala příliš dlouho. Nezdar byl příliš děsivý a cena příliš veliká. Doslova osm dní se nehnuli z poplachových stanovišť. Zmeškali tolik hodin spánku, odbývali se jen kakajem, konzervovaným hovězím a sendviči a žili celou dobu s navracející se úzkostí, která často vystřelovala do zoufalého napětí. Těžko by našli v celé plavbě okamžik, kdy zapomněli na nebezpečí, které na ně čekalo v záloze. V řetězu namáhavých dní jeden bez trýzně, s možností odpočinku a trochu klidu. Hladoví, špinaví, unavení žili od jednoho východu slunce k druhému, žili na lodi předspané a rozvrácené téměř trojnásobným stavem normálního osazenstva. Uprostřed toho všeho museli zachovávat bdělou ostražitost a podávat tak vybičovaný výkon jaký by jen stěží odvedli i za normální okolností. Jenže všechno marné, všechno promrhané. A ten pocit, ten je ubíjel. Nemohli vydat víc vytrvalosti ani nervů. Mimo Sorel, která byla samostatnou kapitolou v tom zmaru, ztratili z původních 21 lodí celkem 14, dvě třetiny celého konvoje. Skutečnost, že padli za oběť tak zběsilým a nerovným útokům, že protiopatření nebyla nic splatná, byla sama o sobě nejhorším rysem plavby. Měli pocit bezvýchodné marnosti, byli přesvědčeni, že se vždycky najde víc ponorek nežli eskort a ponorky mohou udeřit a zasáhnout přesně cíl, kdykoliv se jim zachce. Lodím ozbrojeného doprovodu se zdálo, že by do vzduchu nemohli dělat nic, než s každým úsvitem sčítat ztráty a někdy demonstrovat a zbytečně rozehrávat sílu, která mizela jako čůrek vody, polknutý nesmírným mořem. Nakonec se zjatek i boje všichni roznemohli. Proti už tu smrtelného krvácení konvoje, jaké tato ani jiná válka dosud nezaznamenala, potopila Viperus s jednu ponorku. S největší pravděpodobností byla zničena i druhá a Compass Rose sama vylovila 175 trosečníků, téměř dvojnásobek vlastní posádky. Jenomže co to bylo v porovnání s celkovými ztrátami na životech? Co to bylo, když si vzpomněli na námořníky, které pobyly náložemi namísto toho, aby je zachránili? Nebylo to už nic když s nahrbeným stínem kapitána Remzeje, velitele Sorel, stojícího mlčky, zamyšleně vzadu na můstku, vklouzla kompes Rose do úkrytu Gibraltarského přístavu pod obrovitou skálou, která jakoby se posmívala poraženým lodičkám pod sebou a proměnila je všechny v tapaslíky. O půl deváté večer po příjezdu se ozvalo zaklepání na dveře kapitánovi kajuty. Erikson seděl v křese se, se sklenkou v ruce a napůl prázdnou lahví džinu na postraním stolečku. Vstupte, zvolal ho stejně. Od, od čtyř hodin pil, snažil se zapomenout či obrousit hrany jistých výjevů poslední plavby, ale jeho tvář dokazovala velmi zřetelně, že bez úspěch. V odpověď na jeho vyzvání vstoupili do kajuty tři nezvyklí návštěvníci – Vysocí, velmi světlovlasí muži, všichni stejně oblečení v nebesky modrých oblecích, strasti plného střivu, v křikavých košilích a širok se širokými hnědými pruhy a ve žlutých špičatých botách. Stáli před ním jako trio z nějaké monstrózní vodevilové aktovky a prohlíželi si ho. Zarouceného v křesle. Trochu pobaveně. Teď by přece mělo přijít přivítání. Jenže když se změní okolnosti, vypadali jako tři kluci z internátní školy, kteří se náhodou zatoulali do křídla, kde vidlí ředitel. Kapitán vstal, trochu se zahoupal a pracně zaostřil pohled. Kdo? Začal. Ale potom se mu rozbřesklo. <kly> Poznal své pasažéry. Kapitány norských lodí, kteří poslední tři čtyři dny našli útulek v jejich důstojnické jídelně. Když je Erikson viděl naposledy, plandali na nich ještě cáry jejich stejnokrojů. Bylo jasné, že se vypravili na pevninu a tam se jim jakýsi gibraltarský krejčí, jak se tam patří, pomstil. Velitelská přísnost a tvrdost námořních kapitánů byla v tom převleku dokonale utajena. Nejvyšší a nejsvětlejší, asi no, zvolený mluvčí, pokročil před. Dobrý večer, pane kapitáne. Vrátili jsme se poděkovat vám za naše životy. Erikson zamrkal. Nepoznal jsem vás, řekl poněkud rozmazaně. Pojďte dál, sedněte si a napijte se. Děkuji, ne. Děkuji, ano, vyrazil pohotově mu Rád se napiju s tím statečným mužem, který zastavil svou loď uprostřed palby a poskytl mi život. Já taky, řekl ten třetí, který se do oblečení dopadl nejhůř. Mám stejné přání, jenomže mnohem silnější. Chci kapitánovi poděkovat za mou ženu a tři děti. To je hezké, zamumlal Erickson trochu rozpačitě. Posaďte se. Co si dáte? Jenomže když všichni tři dostali po skleničce a usadili se na tvrdých židlí v kajutě, rozhovor začal váznou. Připili zachránci na zdraví a pak se často opakoval skol při každém napití. Jinak nebylo moc o čem povídat. Erickson zapadl příliš hluboko do zádumčivých představ, než aby dovedl na tak rychlý impuls přepnout na hodovné veselí. A jeho tři návštěvníci, kteří zřejmě při své nákupní tůře na břehu navštívili všechny modře, možné hospody, navíc handicapovala zadrhávající angličtina. Ericksonovi se podařilo kvitovat komplimentem jejich nové a úděsné ošacení. Pilo se na novo a znovu hlaholilo skol. Potom však zavládlo kamenné ticho. Takové, jaké okamžitě prozradí, že rozhovor, který se až dosud vedl, byť sebeživější, byl ve skutečnosti záležitostí společenské obratnosti. Konečně přerušil ticho první strojice kapitánu. Naklonil se a pronesl důstojně. My známe, že máte moc o čem přemýšlet. Ano, řekl Erikson, přemýšlel jsem. Jste smutný? Ano, řekl Erikson znovu. Moc. Druhý kapitán se také nahnul. Námořníci ve vodě? Eriksson přikýval. Námořníci, které musel zabít? Otázal se třetí. Námořníci, které jsem musel zabít? Opakoval Eriksson po chvilce. Vzpomněl si, že jednou viděl ruskou divadelní hru s podobným dialogem. Třeba existují podobné norské hry. Bylo to nutné, řekl první kapitán rozhodným tónem a zbylí dva přikývli. Ano, řekl ten druhý. Třetí dodal skol a zhluboka se napil. Možná, odpověděl Erikson, ale to jim na kráse nepřidalo, že? Je válka, řekl druhý kapitán. Skol, řekl první. Opláchnu si ruce, řekl třetí. Když se vrátil, Erikson se na chvíli schopil. Opravdu jsem si myslel, že tam byla ponorka. Jinak bych to neudělal, uvědomil si, jak hloupě asi něco takového zní a dodal, musel jsem se rozhodnout. Všechno jsem napsal dohlášení. Nemáte žádnou vinu, řekl první. Ale myslet na to bude, dodal druhý. Přirozeně, že z hlavy to neuteče, ozval se třetí. Na myšlenky je nejlepší džin, řekl první kapitán, asi se smyslem pro, logitu, pro logiku. Ano, skol, řekl Erikson. Takhle to pokračovalo ještě dlouho. Nebylo to ani lepší, ani horší, než být sám. Když ho však návštěvníci opustili, Erikson nepřestal. Prostě sáhl po lávy. Bylo kus pravdy v tom, že se myšlenky dají utopit. Chvíli po půlnoci ho Lokart nalezl, jak opřený o zábradlí, zrak upřený do vody, něco nesouvislému mlá. I když sám vypil méně, nebyl na tom Lokard duševně o moc líp. Z večera odešel na břeh s majorem Remsejem, kapitánem lodi Sorel, a doprovodil ho do ubikací v blízkých námořních kasárnách. Smutně a tiše kráčeli ulicemi zaplněnými davy, jejichž veselost byla nakažlivá. A rozloučili se spolu téměř jako dva cizí lidé. Teď byl Lokard zpátky na palubě, ale věděl, že lehnout si nemá cenu. Nebyl jediný, kdo měl z nervů potrhanou pavučinu, hlavu tak plnou a vyčerpáním tak zitřenou, že by se mu stejně stěží podařilo usnout. Přišel nakonec železné paluby a našel kapitána schýbnutého přes nábradlí, bezmocně poraženého. Tak na palubě je na tom někdo ještě hůř než on. Jak se Lokar přiblížil, mohutná nebojácná postava se pohnula a obrátila k němu. Jste v pořádku, pane kapitáne? Oktázal se Lokard. Ne, řekl Erikson pohotově. Nevadí mi, že vám to říkám, ale nejsem v pohodě. A směl stísněný a zastřený. Lokard od něho nikdy nic podobného neslyšel. A po dvou letech spolupráce jen stěží slučoval tento porobený hlas s kompetentním tónem, který tak dobře znal. Přistoupil k Eriksonovi, a opřel se také o zábraly. Stáli na straně odvrácené od Pieru. Před nimi se jako příšera ve svitu měsíce rozkládal přístav s černým stínem mateřské letadlové lodi Ark Royal, jejich nejbližším sousedem vpředu, a za ním se jako věž tyčil obrovitý masív Gibraltarské skály. Útočiště, ke kterému mířili po tolik dnů a nocí. Všude kolem odevzdaně odpočívali lodě po smrtonesné plavbě. Konečně našli svůj klid. Musíte na to zapomenout, řekl Lockhart a přerušil náhle obvyklou přehradní odstupu, která je oddělovala. Teď už nemá cenu se trápit, nic se nezměníte. Byla tam ponorka, zařval Erickson se zhuživostí opilce. Krk na to dám. A taky jsem to napsal do hlášení. Stejně to byla má chyba, pane kapitáne, řekl Kart. Identifikoval jsem ponorku. Jestli někdo ty lidi zabil, tak jsem to byl já. Erikson na něho pohledal. V očích se mu objevily slzy jako jasné drahokamy a jak byly neuvěřitelné, odkly v jednom okamžiku slabost i možnost zároveň. Lokard pocítil soucit i úžas, kolik útěchy v jejich těžkém údělu, kolik dojemnosti bylo v těch slzách lesknoucích se na bledé tváři tak silného muže. Chtěl něco říct, chtěl Eriksona předejít a ušetřit ho dalších přiznání, ale v tom mu kapitán položil ruku na rameno a řekl téměř vyrovnaně: Nikdo je nezabil, jen válka. Celá ta svinská válka. Musíme prostě tyhle věci dělat a k pokání se obrátit až nakonec. Byl jste palubní? Ano, pane kapitáne, řekl Lokard. Pil a dost. Já taky. Poprvé, co jsme převzali lot. Dobrou noc. Nečekal na odpověď, obrátil se a odpotácel se ke vchodu do své kajuty. Za okamžik se ozvala tlumená rána. A když Lokard vstoupil do kajuty, viděl, že Erikson se zroutil a leží v křesle obličejem dolů, prosvět mrtvý. Pane kapitáne, měl byste si raději lehnout. Ozvalo se jen Eriksonovo těžké oddechování. Chudáku stará, říkal si Lokard napůl pro sebe a půl té nehybné postavě ležící před ním jako pták s rozpjatými křídly. Chudáku stará, máš toho tak asi akorát. Co říkáš? Uvažoval, máli kapitána odstrojit a nějak ho odvalit na, palund, na palandu, ale věděl dobře, že by se mu to nepodařilo. Ta bezvládná, více jak stokilová hora je nad jeho síl. Snažil se aspoň nazvednout, aby kapitána obrátil a usadil pohodlně do křesla. Do postele tě nedostanu, drahý a ctěný kapitáne, ale alespoň tě hezky narovnám na noc. Až se probudíš, budeš mít z hlavy mraveniště, pámbu s tebou. Zítra bych nechtěl stát před tebou u raportu. To se průsaráři budou mít. Natáhni ty nohy. Uvolnil Eriksonový límec a kravatu a ještě jednou na něho pohlédl, jak odpočívá křesle a potom odcházel ke dveřím. Víc nedokážu, bručel s rukou na vypínači. Škoda, rád bych tě z toho dostal. Zase světlo. Ale ať namazaný nebo střízlivý, Eriksone, jsi pašák byl už ve dveřích, když za sebou zasechl hlas toho druhého. Ospale bručel. – Palubní, řekl Erickson, to mi neuniklo. – Pořádku, pane kapitáne, odpověděl Lokář bez rozpaků. Stojím si zatím. Dobrou noc. Když odešel, zavládlo ticho. Panovalo i v opuštěné důstojnické jídelně. Když se šprál po schůdcích a vstoupil stejně jako na horní palubě, i tady se za ním vkradla atmosféra k smrti vyčerpané lodi, která leží v obětí spánku a v naději, že zapomene hroznou minulost. Lokard ustrnul a ponořil se do vzpomínek a úvah o své vině. Potom odemkl skříň, vytáhl láhev a sklenku a následuje, co vypadalo jako výborný příklad. Spěl se do němoty. Kapitola 8. Morel se uvelebil pohodlně na balkoně s výhledem na hlavní třídu Gibraltaru, vážně upíl ze štíhle sklenky Tio Pepe, šery tak znamenitě bledé a suché, že byla čest uvítat je na jazyku. Davy pod ním houstly, jak se propustkáři z nesčetných lodí začali valit na břeh. Dalo se tu vidět tolik nového, tolik věcí podnikat, Obchody přetékaly hedvábnými punčochami a měsící vůní, úzkými uličkami se prodíraly indické fiakry, plachty na korbě jim pleskaly ve větru a z kafetérií a pivnic zaznívala bezustání hudba a smích. Byla to všechno součást zábavy, lavina něčeho nového, co po skončení pravdy přinášela pevnina. Na návštěvy v Gibraltaru se vždycky těšili. A pro kompes Rose to byl tentokrát zvláštní balzám, protože tak silně zdůrazňoval div, že strašnou cestu přežili. Jako ostatní užíval Morel všeho plnými doušky. Po týdnu, kdy mohli v přístavu pod horkým sluncem v bílých tropických stejnokrojích odpočívat nebo si udělat výlet na východní stranu skály a tam se koupat, neznámé tváře v ulicích, a kouzlo cizího přístavu zrušovalo stále jako o prvním dnu. A k týma, téhle cesty se nedalo počítat. Ale když měl člověk tolik štěstí, že vyvázl životem a nepotkala ho smrt jako většinu posádky Sorel, Gibraltar se stal pro život zvlášť výborným místem. <kým> Poznali také, že právě na ně se tu vztahuje výjimečný statut. Zlé pověsti o zkáze Konvoje se po základně rychle rozšířily. stačilo poznamenat jídelně na břehu. Byli jsme s AG-93 a nastalo poplašné ticho a zvědavé pohledy plné dohadů měřili mluvčího. AG-93 byl konvoj s reputací. Každý, kdo se s ním plavil, měl právo na duševní kocovinu a nebo smrt. I taková nejistá kaše měla svou nemalou cenu v přístavě, který hrál tak dramatickou roli ve válce a jehož domácí velké lodi získali světovou pověst pro svou chrabrost a odvahu. Hned <kly> nich v dolním přístavu kotvila Ark Royal. Boky její přídě se zvedaly k vysoké ledové palubě, korované mohutnou nástavbou jako nesmírný převislý útes. Byla to nejpronásledovanější loď sedmi moří. Cíl pum, torpéd a nadutých lží nepřítele. S ní tu čekal bitevní křižník Renown a ostatní lodi úderné síly H, slavné flotily, která prorážela cestu konvojím na Maltum, tváří v tvář nemilosrdnému odporu a ještě si dokázala najít čas, aby pronásledovala a uštvala Bismarcka tisíc mil na sever. Se skupina kolem tohoto jádra kotvila přístavu plném horešné činnosti mým i menší pravidla. Flotily torpédoborců, minolovky, hejno ponorek, které útočily v oblasti západního středomoří. Z druhé strany zálivu, z privilegovaného Algesirasu, číhaly spod velkomyslné záštity na oko nestaného Španělska Záludné oči nepřítelovi. Daleko na východ byla Kréta a Řecko, teď v posledním tažení krvavého hodokvasu. A nad tím vším pohádková skála na stráži jako nezdolatelný úl tunelů, zdviží, střeliva, skladů a děl držící úžinu pod krkem a tisíce čtverečních mil oceánu v tém, že smrtelném sevření. Morav si porušil další sklenku šery a seděl dál v libém a měkkém koutě pevnosti, pozoroval sklánějící se slunce a prodlužující se stíny večera a osrkoval v naprosté spokojenosti velejemný nápoj. Jedno chvíli zaslechl přinušený křik a hlavol z kavárny o kousek dál. Nevyrušil se, však ani natolik, aby se naklonil přes zábradlý balkónu. A nebyl ani v nejmenším zjedav, co je to za rozruch? Jestli se tam dostal do meléru někdo z kompes Rose, stejně o tom ráno uslyší. Jinak pro něj, za něj, ať se to tam třeba mydlí rozbitými láhvemi. Nechtěl od této chvíle nic víc, než měl. Ani vzrušení, ani kompirace žádného anděla do cesty. Svou tvrdou zkoušku měli za sebou, přežili a nic nemohlo být lepší, tak dobré, jak. Kokej. Kapitola devátá Šestý den při plavbě domů přišel na můstek před koncem dopolední směny šéf strojovny Watts a starostlivě se mračil. Až dosud probíhal zpáteční konvoj hladce. Ze vzduchu po nich nikdo zatím neslídil. Žádná panika, že na ně číhají ponorky. Prostě nic z dramatického. Vítaná změna. Ale kde pak by šlo všechno tak hladce, a zrovna Vodc musí s těmi zvěstmi ven. <kly> Pane kapitáne, Vodc stál vzadu na mostku a nemotorně šoupal nohama po hladkých bílých plátech. Neměl ve zvyku chodit nahoru a vyhnul se tomu, jak mohl. Snadže se na mostku necítil doma. Cítil se dobře jedině v pekáči strojovny, by níž mezi potrubím a měřícími přístroji, kterým tak dobře rozuměl. Tenhle kšeft na otevřeném vzduchu a s a vlajkovými signály a svištící vodou kolem, to nebylo jeho kafe. I ten overal a zaolejované plátěnky na nohou vypadaly pitvorně, když tu kde kdo tečel naražen v klokanu a námořnických bufách. Rickson se právě připravoval zkontrolovat poslední polohu a potěšen slunečním počasím při zvuku vocová hlacu se otočil. Co je, šefe? Stalo se něco? Mám strach, že jo, pane kapitáne? Voc popošel a mnul si ruce o kombinézu. Na šedé, umouněné tváři se star zračila starost. Mám tam jedno ložisko, které se mi vůbec nelíbí. Je horký, šáhnout se na něj pomalu nedá, skoro do červena. Chtěl bych zastavit a podívat se na to, pane kapitán. Máte na mysli hlavní řídel šéfe? Erickson věděl, že jeho znalost strojovny dostačuje pro normální účely, ale zdaleka neobsáhne technické detaily a on chtěl vědět přesně a důkladně, o co jde. Ano, pane kapitáne. Podle všeho se uspal přívod oleje. Pomůže vám, když snížíme rychlost? Jestli to bude jen trochu možné, radši bych nezastavoval. Voc zavrtěl rozčleně hlavou. Když tu řídel necháme, necháme běžet dál, může se úplně zadřít, pane kapitán. Dokud nezastavíme stroje, nemůžu prohlédnout mazací soustavu od napaječe. Je to právě tam, co se těžko může, zadní ložisko, zrovna proti dutině u spávky. se zamračeně soustředil, aby si v mysli utvořil představu situace. Odpověď, která z toho vyplývá, byla jasná. Když se hlavní ložisko zahřívá, nedostává správnou dávku oleje. Kdyby přívod oleje vázl nepřetržitě a dosáhlo se tavící teploty, slije se ložisko s obklopujícím pouzdrem a hlavní řídl se zablokuje. Tady byl řečeno komparativně přímý kus mechanické záhady. Když přemýšlel o jiných možnostech, ale věděl, že žádné nejsou. Musí se uchýlit k jedné z těch nejošemetnějších věcí války na moře. Zastavit uprostřed oceánu se, strají, se strojí mimo funkci. Co se dá dělat? Dobře, šéfe, řekl Erikson, už rozhodnut. Pošlu hlášení a pak vám zazvoním zastavit. Dejte to do pořádku tak rychle, jak jen můžete. Stane se, pane kapitáne! Swiperus, která kličkovala širokými záběry před čelními řadami konvoje, byly právě ve vizuálním kontaktu. Když ji Compass Rose zasignalizovala zprávu, došla zcela nakonická odpověď. Jednejte samostatně, podávejte informace. Potvěďte, řekl Erikson krátce Roseovi, který měl službu. A potom vpravo deset, zastavte stroje, zvolal do kormidelny, a kompes Rose, otáčejíc se širokým obloukem od konvoje, ztratila rychlost a poznenáhu zastavila. Nahoře na můstku tiše čekali konvoj proplou... Tiše čekali. Konvoj proplouval kolem nich a korveta, která plula v zadním zajištění, změnila kurz a prosmekla se blízko nich jako zvědavý teriér, který neví, jestli má vrtět ohonema nebo zaštěkat. Dole ve strojovině se Watts a hlavní topič Gracie pustili do prohlídky olejového příbodu. Dostat se k němu nebylo jen tak, protože byl přimáčknut klodní přepážce. Odstranit poruchu znamenalo prohledat podezřelé trubky v pletenci tuctu dalších, všechny je odpojit a rozebrat, aby se našel přesně ten kousek, kde co si vězí. Ve strojovně bylo vedro jako v peci. Museli se nemožně překračit a protože nebylo dost místa, aby mohli stát vedle sebe, museli nahamatávat spojky přívodu každý z jedné strany. Dílce trubek se nedali vyjmout a prohlédnout, dokud jiné díly jiných trubek nebyly uvolněny a vyjmuty. Plné dvě hodiny trvalo, než zjistili místo poruchy. Byla to trubka ve tvaru L, ucpaná, jak se patří. Moc odstoupil, přijímil se držel trubku v jedné ruce a druhou si utíral spocené čelo. Tak co teď, protáhl řešnicky. Jak zjistíme, co v ní vězí? Vycucnout. A pozná se, podle mě, řekl Gracie, tak trochu podpalubní komik. Vem si ku zrátu, řekl Watts Pár lidí mělo tu čest, že směli žertovat s řešéfem strojovny, ale hlavní topiči tuhle licenci zdaleka neměli. Nic tu z týho, jdu hlásit kapitánovi. Po dalších dvou hodinách usilovné práce nebyly oni zdál. Bůh ví, ucpalo trubku, uvázlo a nešlo z ní ven. Nedala se profouknout, ani prorazit, ani vytavit, či pokousku uvolnit. Na mostku lodi, která teď nebyla k pražádnému užitku, čekal Eriksson a měl se co držet, aby nevletěl do strojovy a nehoukl na ně, aby se konečně přestali flákat a pohnuli kostrou. Věděl ovšem, že by to bylo zbytečné a taky nespravedlivé. Vod dělá, co může, nikdo na polově to nedovede líp. Ve čtyři hodiny, když už poslední lodi konvoje zmizely pod obzorem, odeslal Erikson hlášení lodi Vajprus s vysvětlením, co se stalo. Došlo jen holé potvrzení a bylo jasné, že Vajprus dává sama příklad, jak věří, že Erikson zařídí všechno, co nejlíp, a co nejdříve je dohoní. Erikson se vklínil do kouta musku a hleděl na temnou olejnatou vodu, v níž se odrážela zatažená obloha. Za ním si Feraby a Baker, tím měli službu, z dlouhé chvíle prolížili díly protiletadlového hočkece, který jeden z obsluhy rozebírá. Azdik knítal a hvízdal monotoně bdělý. Radarová antena kroužila a hmatala po neviditelném horizontě oba hlásní to a tam zvedli daleko let a přejeli přidělený oblouk. Zpředu na záď a zase dopředu. Kompes Rose se ani nehnula. Vlajka schlípl vysela, nejasný stín lodí ve, ve, vodě ustrnul a nezměnil obrys. Loď čekala jen na dvě věci. Kdy stroje začnou zase běžet a na to druhé, co by jí mohlo stihnout bez výstrahy a možnosti se bránit. Kdo? Mohl vědět, co tají hladina temného moře? Kdo mohl vědět, jaké zlé a zákeřné oko je právě teď sleduje? V nervózním a deprimujícím strachu se tyto myšlenky množily a nebylo nic, co by se mohlo postavit proti nim, výjima naděje, že zase poplují. Vzadu pár námořníků rybařilo. Kdyby jim Erikson řekl, že loví v nejméně tisíci fátomech vody, jak tomu asi ve skutečnosti bylo, nic by se nezměnilo. Chytat ryby, i když se kousek suchého chleba, jako v houbá houbá 6000 stop na denném oceánu, bylo v takovou chvíli pořád lepší, než nedělat vůbec nic. Dole ve strojovně dospěl voc k rozhodnutí. Znamenalo sice na novo se zdržet a ještě riskovat, že se oprava nemusí podařit, ale neměli stejně na vybranou. Budeme muset tu trubku rozřezat, řekl Gracie mu když měli za sebou další kolo marného prošťuchování. Kousek po kousku, až najdeme, kde to vězí. A co potom? Vyčistíme a svaříme zase dohromady. To tu ale zůstaneme trčet celou noc, zahůňal si mrzutě. A nebo celou válku, když to neuděláme, ocekl Watts. Přines pilku, řeknu to zatím kapitánovi. Voc byl právě na můstku, kdy se objevila Viperus přihnala se kolem páté hodiny odpoledne od severozápadu. Její velká signaleční lampa blikala, jakmile se Viperus ocitla pod ovzorem. Chtěla znát všechno. Stav práce, jaká je naděje na vyplutí a nebyl-li ve vodě či ve vzduchu zjištěn nepřítel. Po konzultaci s vodcem podal Erikson co nejpřesnější zprávu. Místo poruchy už objevili a téměř jistě závodu odstraní ale zabere to pravděpodobně celou noc. Jakmile se Vajprůz dostala do účinné blízkosti, snížila rychlost a při výměně textů líně kroužila 10 mil od nich. Potom znovu zasignalizovala. <coughs> Obávám se, že vám nemohu na dnešní noc poskytnout žádnou ochranu. Úplně v pořádku, signalizoval Erikson odpověď. Budeme spát sami. Tuhle doušku vložil do zprávy pro větší kryt torpédoborce. Bylo jasné, že konvoj nemůže postrádat dvě lodi z doprovodu a Vajprus ani nemohla rozhodnout jinak. Začala se natáčet zpátky k severnímu obzoru. Musím vás tu zanechat, signalizovala. Už otočená zádí. Hodně štěstí! Začala se vzdalovat. V poslední chvíli kdy se ještě dal zachytit signál, pozdravila je. S bohem, popelko. Dobrou noc, starší sestřičko, diktoval Erikson Rouzovi, ale ještě než začal signalista vysílat, zprávu zrušil. Kapitán Viperus měl přece jen o trochu vyšší hodnost, než aby si Erikson dovolil překročit meze. Oprava nezabrala sice celou noc ale potrápila je hezkých pár hodin. Vodc nakonec musel přívod olie rozřezat na osm dílů, než našel pravé místo. V jakémsi kloubu seděl cucek čistící bavlny, zatvrdlý a už spečený jako tvrdá zátka. Otázka, jak se tam mohl dostat, podnítila vodce k půlhodinové rozuřené úvaze, prošpikované nadávkami a hlavního topiče Gracie, a s ostatní partou ze strojoviny dohnala k rozjímání o celém systému námořní kázně. Ale času nebylo na zbyt. I když řádil a kde koho zpovídal, nepřestával vod pracovat. Spájel díl k dílu, až dostal něco, co délkou i zakřivením připomínalo původní kus trubky. Na jedničku to sice nebylo. Jednou je málem dostal na kolena kus trubky, který přihřáli moc a slil se jim. Konečně však byl celý díl vyčištěn, vyhlazen a začali s montáží na původní místo. <coughs> Venku se mezi tím setmělo a přišla noc. S jejím příchodem podnikli mimořádná opatření, aby nebyli objeveni. Aby se ujistili, že je loď správně zatemněná a nikde ani škvírou neproniká světlo, které by je zradilo, obešel Lokard horní palubu třikrát nebo čtyřikrát dokola. Přijímače v důstojnické jídelně a na ubytovacích palubách nařídil vypnout a vydal přísný rozkaz, aby se všichni chovali naprosto tiše. Čluny byly vykloněny na ramenech a vysely připraveny ke spuštění a uvazovací lana prámu byla uvolněna pro případ, kdyby snad, podle Telouva, měli skoupáním moc naspěch. A jestli někdo z vás, upozorňoval pracovníče četu na horní palubě, spíská v noci, dneska v noci, nějaký bengál, udělám si z jeho střev kravatu. Tentokrát byli totiž úplně bezmocní. Jestli jim torpédo projede rovnou pod kýlem, mohou mu jen kinout na pozdrav a čekat na další. Jak měl čas, napětí se nesnesitelně stupňovalo. Stáli na moři přesně tam, kde na jejich předchozí cestě spatřili vodní spousty tolik mužů ve smrti. A oni si tu teď sedí jako schromná kačena a čekají jen až to bouchne. Dalo se ale čekat a nic jiného se nedalo dělat. Hlídka střídala hlídku. Místo těžkého kroku na palobě a dupotu po schůdcích námořníci teď přicházeli a odcházeli zlehka a po špičkách. Kompes se nehybně vznášela na hladině, Černá voda jí tu a tam pleskla oboky. Zářivá čtvrt měsíce vysela na středoatlantské obloze a vystavovala jim jejich vlastní hazard. Na celé lodi panovaly pochybnosti i zlost na ty umouněné lumpy dole, kteří dopustili, aby se nějaké ložisko takhle slepilo. A teď si tam někde válejí šunky a šťourají se v tom. Lokart nejdřív uvažoval, čím by všechny ty, co nemají zrovna nic na práci, nějak zaměstnalovi by přestali myslet na nebezpečí, jenže všechno, co ho napadlo, požární cvičení nebo spouštění člů na hladinu, dělá rámus. A nejspíš jim elektrické lampy na horní palubě pustili nějaký záblesk. Pak to vzdal. A přestal si námořníku všímat. Je třeba volit ze dvou zel to menší.